sletím, pane! Krucifix! Kurva pes, kurva pes! Pane, jste celý? Ne. Vidím. Pořád poslouchá jenom ska. Ten hudební žánr? Jo, Fishbone, Masterplug, Voodoo Glowskull. Bože, to jsou mrtky! Promiň mi to, Caitlin. Pro Marku, moc, moc. Vy to vůbec nedocenujete, skáčkovej inovativní přínos hudbě. Nebože, co se mnou udělal? A přesně proto nikdy neotvírej piknikový koš, když vedle leží... Hovno, vole! Ne, vrátíme to! Pojď, to má, tady, prosím, na pohodu. Co seš zač? Caitlinin přítel. Z dálky vypadáš menší. Vtipný. Tenhle matouš mám na předpis! Proč po mně jdete? Nic jsem neudělal! Kurva! Kokain! Nikdy mě nechytíte! Si děláš prdel, ne? Páchal 10 zločinů a teď mě vyfakoval před celou stanicí! To mi děláš taky. Nasher si, Kyle! Sakra! Sakru! Tohle je blbůd smys! Dám si trojku dvojitel a teď si skočím na velkou. Voják. Už chápu odkud. To umíte. To už je dávno z první světový. Teda z Iráku. To byl přestřel, ale dost se o ní mluvilo, 3 z 5. Šéfovi začíná asi kapat na karbit. Rád by ovládnul svět. Je to narcista Renfielde. Věř, že ty tu všichni známe. Jo. Přijde ti, že tě může zabít lusknutím prstů? Ano, i bez lusknutí. Ovládá svou myslí potkany? To neřeš, je na práškách. A tak vás napadlo koupit kytici? Ano, to je pro všechny. Pro celý sbor. Pro všechny. A zbytek je pro vás. Děkuju. Ovšem. Rebeka klofla chlapa. Drž pec a neser, Kyle! Do půlnoci ho najdeš a zlikviduješ. Dej mi 10 minut. Dobře, do půlnoci. Už na tebe čekám. Prosím, pojď dál. A zavři dveře. Prdele. Už máš tělo? Ano, a je jich moc, popravdě tak, a že jsem se snažil. Ale víte, jak mě teď zlobí záda, že? No nic, chtěl jsem si pronajmout dodávku, abych všechna ta těla mohl naložit. Víš vůbec, kdo já jsem? Tedy? Jsem tedy Lobokundo! A já hrabě Drákula. Vyhrál jsem. A tady ta tvá... Garzonka? Tvá garzonka schoří na uhel! Jako hrabě Drákula. Koukám, že tu zjevně nemáme co dočinění s pouhým narcisismem. Ty znám jako princ temnot. Taktéž smrti pán. Vlastní parkování je libo Kylovo místečko? Cože? Neser, Kyle! Užij si ho. Máte radost, nebo jsem v prdeli? Nechci vrahonský sušenky. Jsou to normální sušenky. Nevím, co dává vrah do normálních sušenek. Nejsem zas tak špatný. Je mi uprdele, co seš vlastně zač. Nemusíš být hned zlá. No dovol! Jestli seš ty jediný, komu můžu věřit, pak jsem očividně kolosálně v řiti. Do řiti tě dostal tvůj potlačovaný vztek. Cože? Já nejsem psycholog, ale chodím na skupinu. Tak ty chodíš na skupinu, jo? Vedu kurva Drákulu! Skutečnýho kurva Drákulu! To mě poser! Máme tolik co probrat. Máš tak? Drákula. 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 Hrabě Drákula. Ne, prezident Drákula. Ne, ano, promiň. Pereš mu plášť? Ne, braním se ničí. A možná ještě taky ochranný kruh. A to má být jako co? To je kruh vytvořený z prášku, který lapí démony, když odříkáš správnou latinu. Ser na kruh. Jsem nahraná. Tebe si podám i bez bouchačky, ty mrcho. O kurvo. Že jsem ti sebral fleka. Tak tohle mě vážně netrápí. Jsem totiž jin k tvýmu Yangu. Viděl jsem tě dvakrát. A s lidem povíče! Do půlnoci ho najdeš a zlikviduješ. Dej mi 10 minut. Dobře, do půlnoci.